Právě teď jsme na další etapové hře, na předposlední, před hledáním pokladem. Když ho hledáme, taky takový poklad a je to pachatel. No, musíme ho najít někde v lese a vlastně máme jediný indice, že je u vody. To je všechno, co víme. Takže až ho najdeme, tak vám řeknu. Právě jsme doběhli nad vodopád. Drenetka vodopád jsme nad ním, jestli tady někde nebude schovaný, protože naše instrukce byly, že je poblíž vody a že se může vracet na místo činu. Tady pánové z jiného týmu mě pronásledovali, ale teď nejdu takovou trasou, kde já si osobně myslím, že on bude schovaný. Protože si se má vrátit na místo činu a má být poblíž vody, tak vím, kde je. Našli jsme ho. Vrátíš se z běhavý etapovky a hnedka pracovat. No to je, o to vám to bude tutaž. O to rádi se budete těšit na oběd. Au! Dík no. It was at this moment Jackson knew. He fucked up. Tak nakonec jsme poklad našli společně. Yeah. Jo! Protože jsme byli úplně v piči a nemohli jsme ho najít.